my máme takový zlozvyk, jo, že přídavky dáváme rovnou do toho koncertního listu, takže už jsme nějaký přídavky zahráli. Láďa Vyšík. Chceš jeden přídavek si dát? Abyste šli domů jako takový klidněný. Přestal oblovat asi ve svých kolik 17 letech, ale jsem se to vyučil, že jo? Pak už jsem to nikdy neprovozoval. Akorát jsem doma sestavil poličky s IKEA, to bylo všechno. Láďa do dneška tvrdí, že ke kometám jsme ho vzali v roce 1963 proto, že se učil truhlářem a že nám dělá bednej. To proběhlo takhle, no. Ale pravda to nikdy nebyla. To si to myslí furt. No, no tak si dáme sladké ježí tady, jako si bylo no, veselo. A koukal, jak vlny jdou. Šel jsem si sednout k řece a koukal, jak vlny jdou. Potom jsem tam skočil, byl jsem hned pod vodou. Vyplul jsem a začal zlíkat, vyplul jsem a spustil kři.
Děkujeme za sebe taky děkuji. Díky, mějte se krásně. Já si dovolím na závěr jenom technické upozornění, které bych tady avizoval. To zkuší, tak já zhruba za 5 minut, pak tady budu k dispozici. Mějte se hezky, díky, dobrou noc.